Ahoj, vítám vás u Holvýho show. Já se napiju, mezi tím si dáme intro. Yo, ayo, I used to be the shy guy that never got no numbers. But now I be the fly guy that's never getting slumber. And when they steady sleeping, I be creeping on the town. No, dnešní video bude takovej prankou. Budu volat na letí jako asistent babičce. Budu si tí objednat soukromé letadlo. Dobrý den, dole Kytela. Já bych tam potřeboval objednat letadlo. Ano, poprvé se mi jeho babičce, soukromé letadlo. Bylo by to modné. Soukromé letadlo byste si chtěl objednat. Ano, poprvé babičce. Tak vydržte, já se zeptám. Prosím vás, a jak velké by to letadlo mělo být? No, poprvé babičce, mě jako asistenta a ty členy ochranky. Jo, takže 4 lidi, ano? Ano. Ano. A telefonní číslo na ně je 220. Ano. 111. 448. Ano, ano. Musím vás tam rovnou přepojit, ano? A, ano, ano. Je, tak, já se omlouvám, tak ono mi to nepůjde, tak, tak si prosím to vytečte sám, to telefonní číslo. Dobře, ano, děkuji, ať se tno. Cena. Ano, lítají, kam budeme tý, lítají, kam potřebujeme. Já opravdu nevím, jaké jsou ty jejich služby, musíte se domluvit s nima, voláte na české aerolinky. Ano, děkuji vám, tretno. Děkuji, hezký den, naslyšenou. Děkuji, ano.